Na prvním koncertu v novém školním roce se litoměřické veřejnosti představili žáci základní umělecké školy. Stalo se tak v Máchově divadle přesně v den svátku svaté Cecílie, tedy 22. listopadu. K této světici se hudebníci přihlásili symbolicky, protože je jejich patronkou. Výběrem skladeb známých skladatelů také chtěla škola přispět k letošním oslavám z tého výročí vzniku samostatného československého státu. Koncert otevřeli Samohlásky, dětský pěvecký sbor vedený Jakubem Kacarem. Na pódiu se pak v průběhu večera vystřídalo více než 30 účinkujících. Zněly skladby českých klasiků, ale třeba i lidové písně. V druhé části koncertu předvedli své schopnosti v mezinárodním repertoáru pokročilejší žáci. O skvělou tečku za koncertem se v závěru postarali klavíristky Tereska Neužilová a Magda Palasová. Jejíž výkony ocenili diváci velkým potleskem. Obě malé velké muzikantky už několikrát úspěšně reprezentovaly Litoměřice a místní základní uměleckou školu na krajské i celostátní úrovni. Naposledy 23. listopadu na 51. ročníku prestižní mezinárodní soutěže Virtuosi per musica di pianoforte v Ústí nad Labem.